Jsem už 4 dny na cestě severem Moravy. Začal jsem v Orlických horách, přešel Králický Sněžník a Hrubý Jeseník. Momentálně přespávám u Jelení Studánky a do cíle mé cesty odtud zbývá ujít ještě 200 kilometrů. Opouštím hřebenové partie Hrubého Jeseníku. Od ruiny bývalé chaty Alfrédka až do Rýmařova je to turisticky nepříliš atraktivních 10 kilometrů po asfaltové silnici. Ploty, tady nebylo nic, taky ty ploty je moje práce. Zajímavým rozptýlením je pouze setkání s místním pábitelem. Po 30 minutách trpělivého naslouchání už vím, jak se zbavit 60 kg schnilého masa, jak strávit zadarmo 3 měsíce v Chorvatsku a co už není možné vidět ani v kině. To, co uvidíš v Pattaji, to už není nikde na světě. To neuvidíš ani v kině. Prostě nejvíc kurev. A jak se říká, člověk se pořád učí. Tady v Rýmařově si dám oběd, nakoupím trochu zásob a šlapu dál. Těch následujících 13 kilometrů není nějak moc záživných a nemalá část z nich vede bohužel po silnici. Konečně už vidím svůj dnešní cíl, Horní Mokřiny. Ačkoliv jméno zní slibně, na očekávaných místech tu moc vody nenacházím. Ten soutok. V potoce toho opravdu moc neteče, ale mně to bude stačit. Místo k přespání hledám trochu výš. Špatný nápad jít nahoru. To je teď celý vykácený a to je žádný dobrý místo. Nakonec jsem přijatelný plác téměř za tmy sehnal. Kdo by ale čekal, že mokřiny vyčerpaly svůj zlověstný potenciál, byl by na omylu. Vypadá to na toulavýho psa, co? Nic moc setkání. Myslím, že to je spíš srnec, ale trochu mě mate, že se pořád přibližuje. Bliknu baterkou, vidím jen odraz nějakých očí, ale světlo ho zjevně neplaší. Nebojte, vyspal jsem se dobře a srdcopes mě v noci nesežral. Místo něj si na mě ale pochutnala jiná potvora. Zbavit se tohohle mazlíčka nebylo úplně jednoduchý, ale nakonec se zadařilo. Z obce Rýžoviště to je bohužel zas po silnici. Víc mě trápí ale jiná věc. Před chvílí jsem si našel dalšího klíšťáka a otázkou zůstává, kolik dalších jsem ještě nenašel. Na záda si třeba vůbec nevidím a tam jich může být. Žádat o pomoc kolem jdoucí se mi teda nechce, takže na tomhle pěkně opuštěným nádražíčku na to půjdu skrze techniku. No úplně vhodné místo to tedy nebylo. V zápětí přijela drezína plná drsných baucukářů a taky jsem si teprve teď všiml téhle bezpečnostní kamery. A jezmbóni koukají dost divně, takže se radši pakuju pryč. Konečně normální cesta. Vede na vrch Slunečná, který je nejvyšším bodem dnešní trasy. V přístřežku Vysoký kámen, kde si dávám oběd, si ke mně přisedne lesní dělník Vasil.
A jen kurva Rusa nápad na Ukrajinu. No. Plocho. Špatný. Špatně. A vyhraje Ukrajina? Vyhraje. Bude vidět, super bude. Ukrajina vyhraje. Přicházím do Dvorců, kde jsem se původně chtěl stavit v hospodě, ale jednak je všude zavřeno a jednak se mi přestává líbit obloha vzadu. Asi by bylo dobrý co nejdřív zakempit, než se něco přižene. Teda vyšlo to na minutu přesně. Večerní drsné bouřky naštěstí později přešly v normální déšť, takže noc proběhla v klidu. Lesy jsou úplně promočený. Do Budišova nad Budišovkou to proto střihnu po silnici. Dám si tu snídani a pak pokračuju dál do údolí říčky Budišovky, která ukrývá spoustu zajímavých míst. Zdejší kraj je vyhlášený svými doly na Břidlici a údolí Budišovky bylo jednou z hlavních těžebních oblastí. Těžba zde probíhala od konce 19. století do konce druhé světové války. Břidlice se dobře štípe a má velmi nízkou absorbitu vody. Používala se především jako střešní krytina. Vystoupám nahoru na hranu údolí. Po včerejším sliváku potřebuji usušit věci a dole je hrozně vlhko. Bývalá štípárna Břidlice, přeměněná na trampský srub, je proto ideální místo. Staré Oldřůvky je zdejší poslední funkční hlubinný břidlicový důl. Zajímavé je, že fungoval i za socialismu. V 70. letech minulého století jej obnovilo místní JZD v rámci tzv. Přidružené výroby v místech původního dolu z 19. století. Od Čermenského mlýna odbočuju podél téhle 240 metrů dlouhé haldy k prohlídce bývalých dolů podnikatele Antona Kunce. Chvíli bez úspěchu hledám nějaké fosílie, které se v Břidlici občas objevují, a pak pokračuji dál po proudu řeky. Dorazil jsem do obce Klokočůvek, kde mám dnes zamluveno ubytování nedaleko vyhlášeného Mariánského pramene. Jsem zvědav, co mě čeká, protože mě při telefonátu paní provozní nejdřív vůbec nechtěla ubytovat, že prý tam mají zimu, což je zatím nejoriginálnější výmluva, kterou jsem kdy slyšel. Většinou, když zjistí, že jsem sám a na jednu noc, tak mají najednou všechno obsazeno. Tady se mi nakonec podařilo paní přesvědčit, tak uvidíme. Dobrý den. Já jsem ten, co volal, co není zimomřivej. Tak pojďte. Děkuji moc. To mám vážně spát tady? Ne, dělám si srandu. Pokoj vypadal normálně. Tyba, tady nějaká zima, fakt, tyba. Je pravda, že venku bylo opravdu výrazně tepleji, ale nebylo to nic, co by se s mým vybavením nedalo zvládnout. Kousek od hotelu je k vidění zajímavý geologický úkaz, takzvané vrásy. Z
Zbylých 12 kilometrů do města Odry je po silnici. Cestou nepohrdnu trochou ovoce a v Jakubčovicích projdu kolem největšího lomu v ČR. No a jsem v Odrách. Všechno je zavřený, protože je sobota, takže si dám aspoň oběd. Dobrá zpráva je, že do Oder inflace ještě nedorazila. Z města mířím na východ, k vrchu Pohoř. Procházím Medvědí roklí, kde řádil koncem 19. století vrah Šimák. Na zdejších svazích lze najít pozůstatky dolování stříbra. Tohle důlní dílo se jmenuje Zlatá štola. V 15. a 16. století se tu těžilo stříbro. Název Zlatá byl prý pouze dobovým marketingovým sloganem, který měl podnítit zdejší těžbu. Stoupám dál až k rozhledně Olšová. Ta poskytuje velmi pěkný pohled na další část cesty. Tohle údolí vepředu je Moravská brána a tamhle vzadu už jsou Beskydy. Zítra bych měl spát někde tady. Počasí není úplně stabilní, jak se dozvím později, menší tornádo mě mine jen o pár kilometrů. Tady naštěstí spadne jen pár kapek. Vstupuju do prostoru tzv. Moravské brány, která odděluje nízký Jeseník od Beskyd. Dřív tudy procházela Jantarová stezka, dnes ji nahradila železnice a dálnice. Původně jsem dnes plánoval spát venku, ale kvůli počasí jsem to přehodnotil a zarezervoval tenhle samoobslužný penzion. Ale myslím, že jsem rozhodně neprohloupil. Na večeři chci jít do hospody, takže si připomenu pár rad Moraváka Jardy. Joší, hlavně u nás v hospodě neříkej, to pražský hele a viď, taky nepřiznávej, že jsi z Prahy. Ale Jardo, já fakt nejsem z Prahy. To nevadí, stejně ti to nebudou věřit. Realita byla samozřejmě úplně jiná. V hospodě jsem si připadl v autobuse, nikdo s nikým nemluvil a k jídlu měl jen utopence s oschlým chlebem. Ty vole Jardo, tohle má být ta pohostinná Morava? Tak ještě rekapitulace toho, co mám za sebou a jde se spát.